Zdravím další let's playe z hry Wolfenstein The New Order a vlastně tentokrát jsme tady znovu s BJem Blaskovicem, ono to je realita a vlastně naposledy jsme skončili, jak jsme išli do toho koncentračného táboru za tým nějakým vězněným týpkem, který je starý a potřebujeme od něho něco vědět, nějaký pan Rod, jméno si nespomenem a minulý díl byl trošku krátký a nutný, protože jsem se mi dost nechcel točit, lebo jsem byl dost unavený a prostě jsme si objavovali tuto našu základnu. Už jsem se vykecal, jo. Takže tento díl jsem chtěl dát trošku duši za ten minulý, jako za prepáčení a za omluvu. A tento týden tež nebyly moc videa a to je jedno, to je takové to nepodstatné. Se omlouvám, tak dáme. Resume. Zase, jak vidíme, tam je jakýsi stroj a tam jsou lidé a tam je zase Deadheadovák. Taký hajzlík. Tak jsme tady. Jo, musíme si dát toto číslo do nebe a ten znak. To je vlastně toto číslo. To je to, čím značku je těch vězí. No, Setro, Counter 4, exhale, jak pověde vždycky ta Blaskovojcová hláška. Co za chudáka tam byl. To jsou ale všiváci, těch postrám jak prvých, keď se bude příležitost snad. Je to, co to tady je? Jaké si stroje? Jaké si stroje, co to? The first day is tough, my friend. Clear to accept. It gets no easier. Oh, that's extraordinary. Now I can remember near how many weeks long, months maybe. Not many survive for long. I was fighting the Nazis in Africa. I held them back for a while. My intellect, it was too strong. Now I just try to survive, day for day. I'm looking for a man called Set Roth. I have heard of him. Survived in here longer than any other. He's in Block 4. Do you want to go there? Do you need a rector uniform? Whoever don't! Look for a prisoner over there, by your right, dressed in a Block 4 uniform. Say now, Miss Milo. I heard his wife is quartered in our block. Maybe that will convince him to trade the uniforms, Metio. But they need to distract the guards first. I see. Dobre, tak vlastně tento týpek vedla nás, ten Černoch, je vlastně další vězeň, který bojoval v Afrike proti náckom a snažil se prežít, len ho zajali. A člověky musí zničit toto a oni to půjdu opravit a hned tam je nějaký pan Milo, který si vymeníme prostě uniformu a on je v tém bloku s tím Setrotem, tak sa vymeníme a v tém bloku, v kterém jsme my, vlastně je jeho žena, on se za ňu dostat, tak si ho vymeníme a půjde. Já půjdem do toho jeho bloku, on půjde do toho mojeho bloku, této věze. Jo, a tady je nějaký stroj, který musíme zničit. Počkat, jak se co mám robit? Nějakou blbost musím robit, aby jsem ho zničil. Jo, už jsem to zničil. Ještě to zničím. A hned to chci zebrat, ale to se nedá zebrat. Jak to zebrat? Počkej, to by se měl hodit. Aha, jak to si po to? Tak? A co s tím robíš? No, a čil to asi? Asi to stlačím. Ne, počkej, musím asi. Tak? A stlačit. Počkej, tak ještě tak takto? Že tam je návod, jo, vidím ten návod, ale... Jo, no, už jsem to pokazil. No to je on, to je ten mojel. Jsem to rozbil, hehe. No co si tady tak hoví, že to všecko pohodí, no. Co máš, nácku? Máš jaký problém? Tak jdem za tým Milouem. Tam utrahuju, no to je opravuju. Who are you? I'm in the same block as her. You sure? She's not dead. Oh God, she lives. If you're willing to swap uniforms, you can find out for yourself.
Okay. Hurry. Dobre, tak už sme prezliekli, jak vidíte. Blasko měl ten modrý znak a my máme už ten červený. Jsme vymenili uniformy. To opravujú mechanici veliký. Die Fabrik ist fertig geschlossen. Kehrt sofort in eure Quartiere zurück. Insassen von Block 4 durch das rote Tor. Insassen von Block 6 durch das blaue Tor. I hope they find what they seek, my friend. My name is Bombati. William J. Blaskowitz. Be safe out there. Safe. Ha, to vlastně jsme se seznámili s tím Bombáte, alebo jak sa volal, a on vlastne mu povedal, že ho odvedeme do bezpečia a on sa zasmiel, že do bezpečia. Čau. Na skup, tebe zabijem ešte prvého. Jezus, co je? Auschwitz? Toto je, tu není Auschwitz, toto. Auschwitz. Jaký je to? Tyjo, ale jak sa kúkam na tých ľudí? No, moc mi to nepripadá, aké by byli v koncentráku. Proste sú takový vypracovaný, hlavne toto. No, ako... Nemajú takové telo na to, jaké by toto. Sú moc vypracovaní na to, by mali byť vychrnutí a pomrtví, ale... Oni sú toto, ty blázni, že? Asi, dobre. Tak my ideme nájsť toho pána Seth Rotha. Kde je už to, co je to, sa neviem aj približovať ten testro. Kamo? Nie si ten Seth Rotha, ty si jaký černý. Ty si tiež černý. A ty si bílý. Ale asi nemáš moc oči. Huh, jaký si smrad, to je nejaký veľký barák, než oproti tému pôvodnému nejak moc postole. Z koho mluváte? Tam vyprávajú. Len tam máme, i tam asi. Počkajte, niekto. Jo, aj to je rozhlas, to tam stráže. Tak idem za ten pánem Setrovou, ten pierý něco víc, co my potřebujeme. Tam ušetrujeme. Have you seen my daughter? Seth Roth? Look at this Shimshin. So much muscle and physique, what for combat? You Seth Roth? I'm not sure yet. What do you know of Seth Roth? You doth, you should. Source of the Nazi technology, I'm here to rescue you. You're here to live, this is wonderful. He's here to rescue me. We will rescue him. And then, Gayevich, Shimshin, don't waste your time. I swore an oath to never betray the secrets of Das Yichud. Fuck your oath. People are dying. The resistance calls on you. So it's a transaction of sorts, right? My personal freedom for the secrets I swore to keep. Sacrifice my honor on the altar of righteousness? Well, permit me a moment to consider, Shimshin. Here's my proposition to you. Aid me in closing this place down, and I will see you and your comrades at the table of true power. Deal. I've been working on a little project. That machine there, it moves because of stolen Das Yichud technology. I know it very well. Now this... Don't look at this so bluntly. This, well, this I can seize control over that machine, level the gates of this place, free everyone. I only miss one more part. Name it. That's a power source. Now, that machine, well, its electrical systems are powered by a detonic battery. You can find the detonic battery at the service station at the command building. It's in a different block, block 6. If you can disable the automatic security systems monitoring the exits, you'll be able to make it into block 6. I believe that there, at the guards' barracks, there's a control module. It controls the security systems. Find a way in. Locate the control module. Disable the systems. Come back to me. Takhle si musíme. No oni vlastne pracujú na nejakej projekte tyto náckové a ešte tak mimo toho. No ten koncentračný tábor dosť mi nepripadá koncentračný tábor. Jako je takový jakéby mírnejší. Jože toto je ten robot. A my sa musíme zase niekam dostať nieco a... Nevím, moc jsem tomu nepočúval, všelijaký, za to se omlouvám trošku. A
takové, jen tam už pohle a ty vole. Tu tam je tu krematorium. Chudáci. No dobré, nevadí. Tak asi se mám dostat tam. A vlastně ještě mi tému koncentráku to je takové moc mírné, jak keby prostě normální koncentrák byl jak keby drsnější. Sami zdá. No dobré, mimo toho. Co? You are a big man. Jo, jsem big man. I was a big guy like you. I would do something about the god they call the knife. He's inside the guards' barracks. Likes to drag prisoners in there. Tortures them. Seen the smoke rising from the chimneys afterwards. No, to jsou vlastně lidé. To jsou jakože krematorium těch mrtvých vězňů. Vypouštějí ven. A vlastně nějaký pan Knife se volá. On je vlastně nějaký ten zlý, který tady zmrzačuje těch vězňů chudáků, bezbraných nevinných lidí. My ho teda tato nás požádala, aby jsme ho zabili. A my asi máme jít sem od toho Sedrota. Máme se tam dostat a něco toto najít. Tak to fuj, tady jsou mrtvoli. Ale fuj. Ne. Tady vlastně to ty mrtvoli, co zabiju, hodí sem do krematoria asi. Uj, já se dost bojím. Ano, jsem ještě bez zbraní. Uj. No jako ne, že se bojím, že to je strašidelné, ale bojím se, že mě nějakého jumpscaru. Uj. Tady ta krev jak kvacka. Wiki. Oh, good ending, ba, jak je to vůbec nepotřebujeme. Ano, tak tam máme teda. Jde asi to tu. Ještě po... A, co tady máme? Brení. Co to prehledám? Jeho další. Helma. Helma z... Tak fajn. Ukaž, otevřu to. Jo, to je ten, to je to hovado. Jo. No, já se tvoje domě, jo. Co jde to sem zase? Zase ty vole rudy a reactivated z odvládu, tyjo. Solche Dreistigkeit habe ich von Ungeziefern wie dir noch nie gesehen. Unglaublich. Oh. Oh, ne. Da denkt man, man wüsste wie ein Insekt. Dann wieder mal Karnischku. Und was von ihm zu erwarten ist, doch weit gefehlt. Oh. Tyjo, tady to je všechno trvé. Hajzl. Erbärmliches Stück Scheiße. Ich werde jede einzelne Kakerlake zertreten. Oh, do prdele, tak toto nám bylo z trubku do nohy, ale s nožem to do čerev. Aha, fuj, já tu desem. Fuj, já jsem v tém krematorium, já jsem mezi těma mrtvolami, které jdu včela jaký spálit. Ale hnus, fuj. A to jako včela jako iba tak si vylezem, ne? Z krematoria, zpět si plné mrtvol, které jdu právě spálit. Fuj. A to... to je takové dost divné, tyjo, já si vylezem z peci, která právě jde zhorat, nějaká jaké by mrtvola vyjde. A iba si takto zabije, ty vole, psa si zabije první. Nácek si teda nevšimne a zabijeme aj nácka. Tak. No trošku hnusné, ale hold je to tak ještě tělto. Zdáme nožík pěkně takto. A pěkně do prdelky, no tak ne. Zase ty vole, toto je nožíkovaná, tyjo. Zajmu. Uj, tyjo, iba tak si někdo vyjde z PC, no úplně no problém. No dá zabije ho, tak tam asi máme i tak jasa. Tyjo, tam, to je taká mučíra tady. Aha, tam hore zabíjají, tak krev, kvacka. Ups, do nohy, a tak. Jež, on zabíjá. To je další vězeň na mojem místě. Co se tam byla já, teda Blasko, no. Chudák, tak ho musíme jít zabít, že tady jsme spadli mezi ty mrtvoli, co tam háču. Kontejner mrtvoli. Ale toto se mi fakt nelubí, to musíme zabít jak prvého. Toto je to všecko, toto. Další hoven. Co mu spraví? Kouká na něho?
Ne, nebudeme kukat, je to moc drastické. Chudáka tam zabíjají. Štíta? No to, co to je, tyjo? Jaký z nich na měsíci, jaký si kozmonaut, oni se dostali vlastně jenom v ten měsíc, to byl ten London nátyk. Ta komanda, zase další. Tak pěkně. Sami mi to lubí. Otevřeme. Tam jsou lékárničky. Nedá se to vypáčit. Dá. Říká, co to je? Kód Enigma. Kód Enigma. Máme iba nožík. Jeden. Jo, že to jsou zbraně, tyjo. Zase se na mě za sebe vrhnul. No dobré, ale vyhrál jsem to já, jak vždycky. Ukaž to tebě. Tak. Takže tady vyklíme zase celý koncentrák, jak to vidím. Tého to zabijeme, toto není jestli komandant, ne, no, není, že koukám na... Tak to. Ne, to nestlačím, já chcem zabít toho komandanta, to bude asi ten... Ten Hoven Knife, jo, je to on. To je on? To je ten co, to je ten knife, co nás zabije, co mě tam poslal do toho krematoria. Jako tak to. Tak, a je po něm. Hovene. Škaredý. Super. Kámo, chudáku, tebe ale zmrzačil. No jak každého druhého, a to je ten, co jsme ho zabili. No. Tebe asi nepomůže muž, že jo? No, já si tě pomstil, dobré? Pomstil jsem tebe a dalších tvojich kamarádů, kterých takto zmrzačil. Tak fajnově. Hajzli. Je po jedném hajzlovi. To je největší hajzl DZ. Co to je? To jsou jakési spisy. Co to sprečtěte? Tak máme už dva nové. To je další kód Enigma. Tak to tebereme. Jo, vypli jsme security systém. A jdeme za panem Rootem. Jo, vlastně už je tyto za... Hovny jsme zabili. My máme vlastně... Jo, to se dá zničit, tak to... Aha, to se už nedá zničit, lebo by jsme... Už tam je ten robot. Zlý, škaredý, vlastně. Kde je Root? Pane Roote. A tady je. Sometimes we have to find other ways of resistance than violence. The slightest adjustment of the chemicals destabilizes the mixture. Structural soundness erodes, mold develops armor. Security systems. It's done. Wow, Shimshin. What is your name, Igor? Blaskowitz. Blaskowitz, yes, Blaskowitz. So, now the security systems are disabled. You can go past this gate, back through the factory, out the blue gate, inside block 6, where the command control building is located. Sneak inside, get the detonic battery. Please act urgently before anyone notices what you have done. What's that? That's good luck. Dobre, tak máme zase další prácu, Randall. Že musíme zebrat baterku, no ovládač na ten tu věcičku. Ta ona. Go out the gate, through the factory, past the blue gate and into block 6. Sneak into the camp command building, steal a detonic battery, that's it. Dobre, takže nějakou detonic baterku musíme najít a... Tyjo, mi to takticky připadá tam všade, kam dojde do jakého nacistického... nějaké nacistické stavby, ale prostě něčeho dojde Blaskovič a vždycky jen tady způsobí veliký randál. Tak to jdeme teda spravit, co ještě to ta chlapci upravují? Tak asi už neupravují nic. Si to opravovali, ale vidím jak se to dýmí. Alebo to už upravím. Tam ta zlá ženská, ani nevím jak se volá. Nespomenem si, jak se volá ta ženská, co jsme ztratili v tém vlaku. Jo, tak asi toto otevřeme. Šups. Asi... Jdeme teda zebrat tu detonic baterku.
Aha, toto továreň a toto je tady, kde jsou jakéby sídla ty komandanti a tak. Ta ženská s tím, no jak s mužem, alebo tak se mám nazvat, ta stará ženská s tím mladým mužem, tady sídlí. Se tam vypravějí, čujem, jak se tam vypravějí. Tak tam teda tajně jdeme. Co to tady je? Dá se to vypáčit. Jo. Tak si jo, tady je zase ten bůz, nebude zase v tom nějaký robotisko. Srobíme ty vole. Tady, no, tady se to dá vypáčit. Počkat, no pojď šipko, jde si ty jo. No, tady je. Fajn, je. Dá si stupa. Pojďme si. Tady někde by měla být ta baterka. Tady ty vole. Nebezpečí, ne? Zase tady budu jakési k stráže určitě chodit. Nedá se okénko otevřít. Ne. Jo, hen tam už. Jeden hajzl chodí. Takže musíme najít ty. Ty baterky. Knife, dobré. Knife Steed, další perk jsme u toto. Nevím, co se to tak trepeš. Je trep. Tady ty vole. Jak asi řídelna. A zase toto kód je Enigbat, jo. No a tady další jakýsi ty vole komandant Zalp. Tady, tam byly ještě schody hore. Si mrkne, co ty tady. Takový zabitý nácek, to další ty vole. Mont Café. Reklama na kafe. Aha. Ha, zřejmě. Zřejmě mě neviděl. Asistist. Pojďme. Tady asi tež nic, že jo? Okénko, ty jo. Jak si prázdno tu je. Nikde nikoho, asi mají všetci prácu. Jsou zaneprázdněný, počkej to od... Je, fail. Do prdele. Už ten pes, ty vole, ten pes asi toto. A zase Budana. Ještě ten pes bude, ze psem bude Budana. Psačí Budana, náckovská Budana. Ten už si vemu, ten ho netrefil. Není to v něm. Ty jo. Zase vypaluju. Mrtvo. A, co to je? Kde je nůž? A, byl tady. Teda, dobré, tak. To byly jakési dvěra. Aha, no tak záchod, tyjo. Co vyserem a půjdem na věc. Tady co je? A, to je... paní Englová se volá. A co jsme to našli? Dokumenty jakési. Takže tady má tu onu kanceláriu paní Englová, to je ta ženská z vlaku. Tak jsme ho něco okradli, že by se mi tady narobil paseku, ale nemám jak, nemám žádnou zbraní. Tak co, jdeme to zkusit teda důle. Pojď. Tak, dobré. Je. Mám rádi tady. Sídlo do zadku. Do řiti, němu to spadlo prýho. Pes. Zase sekaná. Sekaná ze psem. Píchaná. Už aj tyto hajzly o mě věděl. Ticho ty tam. Dobre, vyčištěné asi jo. A tady co to je? Co to je? Jakási hlava. Já to je... Zlatá hlava, ty jo, když mrkneme se na to. To je DZ zlatý. Zlatá hlava pana DZ. Jo jo, co to počkej, další kód Enigma, tyjo. Koliko těch kódů Enigma, tyjo. To je, seru na to. Nebudu to vyhledávat, ačka ale. Tady by to někde. Jo, tady. Ale, vare, seru na to, ačka, to asi se bude na to otevřít. Co je to, počkej. Nedá se to otevřít, nedá se to otevřít, dobré. Počkej, to je ta
Frau Engel. Jak by se mi takto strelil? Ah, to je zajímavé. Zajímavé na toto. Zajímavé na toto. Naházaní si. Tak, ještě jednu do oka. Schválně, trefím do oka. Vypichne mi oči. Jo? Jo. Bez oka ženská. Dobre. Říkat, nejsou to nápoje? Lebo tady vždycky vypadá. Jo, jo, jo. Když si kdo to garáž, tady asi někde bude ta batérka. Batérka tady bude. Já to zabijem? Ale no tak, ono za to odrazilo. Ticho. Kde ten už? Se odrazil někde do prdele? Ty vzmrde. Ticho. Dobre, toto máme zebrat, to je ta batérka detonická, alebo jak se tomu říče, auto. Si Blasko asi si dával pro jíšku. Alebo ne? Počkej, tady je někde ten už dvě. Jo, ten už skoro nevidím. A on byl tady. Tady byl. Jsou vždycky ty naše tak zamaskované. No, když tak asi zeberem tu detonickou batérku čeče. Jo, do mě to... No, tak to mě dobře pokopalo. Ein Saboteur! Jeden erkenne ich von der Selektion wieder. Nein, nein. Dr. Vorbubi. Der Nachtzug. No, už si vzpomněli, že jsem to já. Dabei muss ich aber nicht dabei sein, oder? Der Gestank dieses Ortes. Mach, was du willst. What were you thinking, you stupid idiot? Jejda, to se skáru nás odvleču, jejda. Na popravě, že to je ta velká, to velká hra. Baterie, musím ti hodit baterie. Jo, to máme tu baterie, tak to musím. No podaj to rychle. Jejda, rychle to podaj, ty blbé. Dobré, ale rychle, co máš? No. Oh, chudáka tam dobili. Seta. No. Počkej, ty ovládáš ten stroj, že jo? Že ovládáš ten stroj? Oh. Jo, fuj, ale ho chytlo za hlavu, ale to chytlo. Oh. Paní Angelova? Je asi dost toto. Jste znetvorená? Čiu. Ještě, fuj, ono to jde po mně. Ale fuj. Ty preč, to co ti spravilo. Ale fuj, ten ksicht si to znetvorilo, tato hnusoba. Fuj. Škaredá ženská, jdi preč. Neumrem. Ty umreš. No, rob rychlo, děkuji. Zap to. Ou. Oh. Dobre. Všetci pozabíjani. A to je naše. Děkuji, pane. Chudáci, vám dva jsme prežili. Aha, poznám je z Diod Vládu. On ma nazývá Šimšona. Let's go, tak musíme jít zachránit. Jdeme zachránit vězňu a to si asi necháme na inačí pár diášek. Dejte like, odběr a čau.